Vaši diváci, vidíte u dalšího videa, já jsem Kea, tohle je Zika. Ano, je to Zika, jednorožci. A dnes budeme točit další spíter příběh o jednorožcoch. Ano, protože tematicky Zika jednorožec. Ne, já jsem o jednorožci. A jdeme na to. Jdeme na to. Já se těším, velmi se těším. My jsme taky křeslíři. Kea. A Zika. Příběh jednorožce. To je co za jednorožce? To vypadá jako tulenša. To vypadá jako vídlo z Pokémon Go. Vážně, že já to ani nesledujem. Zika. Čo? To bude taky unikornovský. To vyzerá jako UFO. Počkej. Je to UFO z Pokémon. To čo? Dobre, to čo robíš? Já to mám, neboj se, uvidíš, můžem? Ano, ano. Bol raz jeden jednorožec, ale bol velmi zaujímavý a zvláštní od iných a preto ho ostatní brali velmi inak ako iných. Chápeš tomu? Nie. Já ne. Díkujeme, brali ho inak ako iných, takže v pozitivním tak smyslu nebo v negativním? No to už to nevíš ty. Aha. Aha, to je také záhle. Aha, takže ty necháváš na mě, dobře. Co to je? On má chorobu rozdvojených kopit. Já to vidím, já jsem to hneď poznala, já tu chorobu poznala. Ale to nechtěně, to se mi ujelo. Promiň jednorožec, jasně. On úplně teda jako postih, co si mu urobil Kea. Ale on je, to je náš postih Zika. To je náš postih. Takže bude postih. Ano, jeho maminka je Zika a Kea. Maminka? A tatínek. Ty oči úplně, že... Ale ten jednorožec byl hrozně smutný, protože se narodil bez rohu. A tak si to kompenzoval tím, že si dával na hlavu kornoutek od zmrzliny. Ale i tak ho jeho rodiče a Zika měli moc rádi. Jenže jednorožec byl smutný a tak se rozhodl, že to vyřeší tak, jak to rozhodne Zika. Vyřeší to bude. To je taky ňuňu! Joj! Počkej, ale musím ho najít ještě nožičky, počkej. Raz, dva, tři, čtyři. Moje pavouk! Ale nie, jednorožec, to je pavouk Zika. Co jsem mu provedl? A kam se poděl Kea? Vypadám jako nějaký mních. Hrozný obrázek. Jednorožec se rozhodl, že zájde na svou obľúbenú dúhu a jeho rodičia boli celý zdesení, kam to vlastně ide. A preto se rozhodli, že něco urobia. A čo? To nám povie Kea. Rodiče s ním měli starosti. A nakonec se rozhodli, že ho pošlou do Egypta, aby se podíval na pyramidy a nechal se inspirovat k tomu jeho rozhodnutí, které má udělat. Protože pyramidy trošku připomínají jednorožčí rohy. Takže tak to vymysleli ty rodiče. Mega. Zikaského. Wow, ano, tak jsme to vymysleli my. Tak jsme to vymysleli. Čo? Ako ten jednorožec přišel do Egypta mezi krásné pyramidy a slunko, bylo tam až 40 stupňů a v tom teple ho napadlo, že by mohl vyrobiť nejakú tú továreň na zmrzlinu, keďže aj on sám mal na svojej hlave zmrzlinu na miesto rohu. To je náš syn. To je náš syn. Ano, Zika, je to náš syn. Ale že to je tak vtipně, jakože, to je náš syn. A tak spustil svou chlupatou továrnu na výrobu zmrzliny. A snažil se vytvořit originální příchutě, které by byly ve stylu jeho jednorožčí duše. Tak se začal vyrábět zmrzliny z příchutí duhy, z příchutí bombónu, z příchutí zlata, z příchutí Ziky a Kea. Jinak těž ma to také napadlo. Z příchutí jeho rodičů, který rozemlal do zmrzliny. Začal z nich vyrábět zmrzlinu. My jsme byli tak dobří, ano, že to měl obrovský hit. A příchuť Ziky a se rozšířila po celé zemi. Klidně. A všichni tu zmrzlinu milovali. Dobré. Ale my dva Zika a Kea jsme byli mrtví, protože z nás se vyráběla zmrzlina. Takže poslední byla příchuť Ziky. Ano. A jednorožec slavil obrovský úspěch s touto příchutí. A tak začal být neskutečně oblíbený. A tak se stalo, že... Oh. Zika. Počkáte, okýnko zpívajúce. Music is my best friend. YOLO. Carpe diem. A po pár dňoch sa táto zmrzlina Zika stala nejoblíbenější zmrzlinou na celé planete, takže si ten náš unicorn spravil firmu Zika a zarábal toľko peňazí, že to ani svet nevidel. Mohol si z nich spraviť pavie pera a bol to unicorn pav. Proste bolo to úžasné. Pav. Ale smutné na tom pořád je, že sme pořád mŕtví. A že sme vlastne v tý zmrzlini. Ešte dodám. A
Zika s Keo boli ale stále mŕtvi a všetci ľudia v srdciach dúfali, že raz ich uvidia tvárou v tvár. Ale čo sa zdalo ďalej proste. Áno, prečo ja mám ženskú barvu a ty kručičí? No teraz to už meniť nebudeme. Jdeme to zmieniť. Ne. Teď rotočíme znova Zika. Oh no. Už vieš, čo to je? Nevidím to cez tvoju ruku. Čo to je? Horká je, to, čo Kristina, to nesenie, to je jednorožia krava. To sú vemena jednorožia kravy. Veď to úplne tak vyzerá. On je chce podojiť, víš? Tady má ten kyblík. Že je kyblík na podojení? To sú jednorožia kravičky. Ja som to uhádla. To vypadá zlé. Ale no. Taková dojnice. A byl tak bohatý a neskutečně vlivný, že se stal pánem světa. Měl spoustu jednorožích holek. Dokonce je mohl dojít do kyblíku. A mohl si i podojit holky. Ale pak se to všechno změnilo. Počase však firma Zika zkrachovala a chudák jednorožec sa ocitol na najvyššom vrchu na svete, čo je vlastne Mount Everest, či nie? Áno. Čo je vlastne Mount Everest. Ty si sa ptala, čo je vlastne Mount Everest, ale jasná chytrá. Ja sa to nedáme. Dokonca začalo aj pršať, čo zhoršilo jeho situáciu. A vtedy si jednorožec uvedomil, že mu chýbajú jeho rodičia. A tak sa pokúsil nájsť druhú Ziku a druhého Keu. A je zvláštní, že zkrachovala jeho firma, když byl pánem světa, prostě. Všem pánem světa! Ale to se stává! Mé firmě se nedaří, ne, já nepoužiju svého vlivu a své moci. Já nechám to jít, jak to má jít. Ale to se stává. Nechám. To je život. Ale ne, když jsi pánem světa a můžeš si zařídit, aby si to lidi kupovali. Ale už byl konec. Protože je donutíš. Ale jednorožec věděl, že na celém světě nenejde tak úžasné lidi, jako byly Zika a Kea. A proto skočil z Mount Everestu, rozplácl se dole a vyletěl do nebe za Ziku a Keo, kde se s nimi opět setkal a byl s nimi opět šťastný, jako za starých časů, kdy je ještě nerozemlil do zmrzliny. A oni si řekli, jo, synáčku, vítej zpátky, vůbec ti nekřivdíme za to, že jsi nás rozemlil do zmrzliny. Ne, my ti rádi vidíme zase. Jej, syne, jej! My jsme ti přáli ten úspěch s naší příchutí, ano! Prostě tak! Protože my, Kea a Zika, jsme úplně skvělí rodičové. Najlepší. Ano. Na sebe. A byl to náš krásný unikorn. A tak jsme žili šťastně až do smrti, která už vlastně byla. Takže jsme žili šťastně až od smrti. Šťastně po smrti navždy. No. Ano. Mega! Musíme udělat. Zika jsme skvělí, Adam. Zika, my jsme hrozně skvělí. Jo! Konec. Tak to byl konec tohoto krásného příběhu. Jednorožci! Yeah. Nakonec to dopadlo. Dobré. No. Myslím si, že... On umřel a jeho rodiče taky, takže... Ale... A nikdy nenašel nový roh, ale vlastně... Stalo se, mal krásný život, plný dobrodružství, byl v Egyptě, zažil veľa věcí. Byl na Mount Everestu. Byl nejbohatší člověk na světě, nejúspěšnější. Dojel jednorožkyně. A prostě bylo to úžasné. Ano, byl to skvělý příběh. Yeah! Dívám, že se vám to dnešní video líbilo. Ano! Nezapomeňte si kouknout na kanál, kde jsme taky udělali super videa. Takže to je od nás všetko, máme vás rádi a... Zatím čau! Chcem povedať ten... Music is my best friend. To je Zikea, počkej, ja som toto. Zikea. Zikea. Jo! Jo, takový úplne tým. Zikea! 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 Do toho! Nebojte sa ničoho! Áno. Čekáme ty shipping fanfic, co zase.